Čau, tady Darek je Michal, vítám vás u 11. dílu mých povedených replayů a tentokrát mám připravený 3 replaye a dneska tady máme teda pondělí 11. září, uděláte se nám do země, čtvrt na 10, takže když si to vezmete jak američaní píšou datumy, tak to si děláte ze mě srandu. Zrovna takhle to vyšlo. No to je jedno, nebudu na to myslet, no, dneska bude něco jiného, co mám připravený, no, tak jo. No a mám teda připravený 3 replaye, všechny ty replaye jsou teďka z 9. září, což byla tahle sobota a důvod, proč to je minulej a tenhle díl vychází takhle relativně po sobě, je to, že teda mám tu práci a chtěl jsem mít ty replaye natočený, takže jsem nechtěl moc čekat, že jsem nevěděl, jak budu mít potom čas a no, nemůže říkat, jsme se taky ještě zahraje, mám další 3 replay, takže chci mít taky na YouTube, než se odstěhuji do Jablonce, tak jo. No, čiže já se musím vyprodukovat a říkám, všechny replay jsou teďka z 9. září, což je teda tady za sobota, no, co taky jsme hráli asi 2 hodinky. No, bylo to takový na půl, no, něco jsem z toho vybral z těch bitev, měli jsme, kolik jsme to měli, měli jsme asi nějakých 30 bitev za ten den, no, tak něco se mi z toho povedlo vybrat, tak jo. Čili u prvního replay zatím čus. Tak jo, první replay. Tenhle replay se to odehrává toho 9. a ve 7:45. To ještě jsem tam zatím bez Zekira, protože Zekir se ke mně připojí až o chvíli později, tuším, že nějak o hodinu a půl později, no. Dal jsem si teda škorpiona, že tady máme pouštní řeku, krásný osmičkový matchmaking. Ukáže, proti mě jsou ty 3 nový tanky, prémiový ten guard. No, podle mě to je akorát sovětský Chrysler, nic jinýho. No, jinak teda týmy, no, mají zkušenější, co se týče počtu bitev na průměr. Extrém tam tvoří ta 34, 6 na 9000 bitev. No, dobrý týpek. Co to je za vlajku? Nevím, to je jedno. Myslím, že je možná rumunská vlajka, je ta 34, nepřátelská. Možná Rumunsko? Nebo nějaký z těch balkánských států, to myslím je. Je ta vlajka, ty mají takhle barevný nesmysly. No, tak jsem si řekl, že si tady zajedu a zkusím si něco nastřílet. Chtěl jsem vyjet tady nahoru na tu skálu. Tam zkusím něco postřelovat, no. Uvidím, jak to. Chtěl jsem vidět, jak tam bude vypadat, že jenom to je dobrý snipící post. Můžete o tam tuky něco nasvítit, což je dobrý. A karty nám už říká, že se míří. Jsem si říkal, pojď, to zvládnu, panter. Bez doměření, krásný. Krásná rána. A tam je opět se dápeček učí. A mě je to jasný, že jsem svítil, že to jsem za chvilku možná pošle ta Artina, ale tady jsem si říkal, hele, 34. Ještě tam takový si zastaví. Tak proč to nevoužít, že jo? Už to je jenom ze 470, což je... Kolik je to má v golfu? 490, no, čili tady to bylo hodně oký damage. Tady Karnamo, než se jako něco ovnul, když dostal pěkný na damage, 521, to byla hustá rána. A jsou teda ty gardi, no. Naši, jsem doufal, že tam nějak udrží to, ten můj zadek, aby jsem byl trošku krytej, jsem si říkal, hele, vektorka, stůj na bázi. Proč to nevyužít? No, a vektorka je mrtvá. Teď jsem si říkal, no, 34 na ničumí, ale neboj se, já ti nevědu. Ale Arty, na to jsem poslal, to jsem říkal. Že to jsem prostě pošel, jsem si říkal, hele, 34 nečumí na mě. Tak to dostal za 524. Byla žartě nebo? Cizí, to tam teďka poslala. No, možná myslím naše, že ta naše, kde ta nepřátelská střela před chvílí, tak právě, že to má naše. Jsem si říkal, no, je co u ní. A ti tam můžu poslat, mezi mě tady použil pro ten guard, no. Byla škoda. Tak jenom bylo pár HPček určitě, jsem si říkal, hele, Karnavon, to bych si rád zabil. Bohužel jsem ho jenom treknul. Tak jsem si říkal, no. Levečko tam je, no. Jako mám už 2500 damage. Bitva je zatím 2-2. Ve Škorpion dokáže udělat hodně, jestli umíte zahrát. Musím to konečně dodělat toho Karnavona. No. Ale přátelská 34 na mě furt čumí. Což na vás čumí 34, má nabito a trefí se, tak to docela zabolí. Teda pokud nedá pod nemít za 315. A tomuhle se to nepovedlo. Tak, bitva je 5-3.
Nepřítel má furt ale o 200 HPček víc. Teď už ne. Když si tykám na toho Garda, bych musel aspoň jednoho dát trefil. Pojď, prosím. Bohužel mě tam projel, bo z něj jenom vidím milimetr, to bych stejně po mě netrefil. Tak jsem si říkal, no, tady nic už toho moc asi nebude, tam byla ještě někde ta... Ty gardy tam bohužel ničí našeho petna, no. Tady je další projel prostě. Prostě už čeká, abych si řekl, že jsem si tam měl připravený a... On se prostě zastavil. Prostě jak kdyby věděl, že tam prostě mířím, tak se tam zastavil. Tady tam to střela samozřejmě prolítla na prázdno. Si říkal, no a pojď, couvni. Couvni! Blbé. Jsi žlutej, chceš couvnout, nechci zbytečně dostat. My tím tady naši vyhráli tu druhou stranu za mnou a... Já jsem si dodělal svého prvního garda, první guard scout. Já jsem měl extrémní štěstí, jsem se třeba nepřevrátil. Známe přece jenom fyziku ve vodku, občas to dokáže pěkně vytrolit. No, 12-4. Během 5 minut. Bušujeme na nepřátelskou bázi, já mám teda 3118 zastříleno, 200 nějaký spot a dokonce 3 detekovaný vozidla a 3 killy. Pěkný, 3 killy. Garda 34 a Karnavona. Říkal, no to jak tak, kde bychom si ještě rád dal. Tady prostě retardovací shooter, prostě malý shooter. A takhle to s váma vyhodí, jo. Hlavně, že máme reálnou fyziku. Říkal, no tak pojď pěkně do boku a takový pod damage, 431. Pod damage jak svině. Tak jsem si říkal, no ještě někde tam 8,80, jak to už jsem předtím na začátku nahitnul nebo měli dvě. Ne, není dvě, takže tady tato jsem na začátku hitnul, tak jsem tam najížděl nahoru. Tady je Defender. Myslel jsem, že zastaví. Zastavil. No, tak on mě zaplatil potom, no. Defender, Defender. 12 tisíc, ježišmarja, to zase ne, to je taky nějaký elita tohleto. Jsou na versus 8,80. Jak to asi mohlo dopadnout? Ale ten dal další stát našemu, tyjo, ten tam měl nějakou smůlu. No, že ta z mý strany ta 3500 damage, 200 spot, 3 detekovaný vozidla, 3 zničený. Pěkná bitva si myslím. Když tady jsem neměla ten, o ten kill víc, by jsem jít dal do čety, no. Musím si nabrat tady, no to je jedno. Tak, no a zase teda někdy můžeme jít zase na druhý replay. Tak, čeju druhýho replay zatím. Čus. Tak jo, druhý replay, tenhle se zase odehrává toho 9.9., ale už v 1 hodinu odpoledne, takže o nějaký 4 hodiny později od toho, od té bitvy se Škorpionem, tak už jsem tam včetně se Zekirem. Máme 5, já to je jedničku, Zekir 34. Proti nám 2 fialový. Ale Zekira, že on má i další XM-ku, já vidím teda fialovýho jenom jednoho, toho Typa. Tak jsem si říkal, no, tohle to je celkem na prd. V sedmičkách, oni prostě ospunou sedmičkovýho lighta fialovýho, no. To se říká, no. Počkám, proč je to akademilně? Jo, já jsem měl volnou kameru, nechápu proč. No tak jsem si říkal, když jsme si taky jenom řekli, že si tady jdeme na střed a zkusíme tam trošku posnipit ty lighty. Než na nás najedou a dostřívej nás. Opravdě tady tu bitvu jsem nečekal, že vyhraju. A mám telefon, čili já jsem za chvilku tady. Tak jo, jsem zpátky, hovor byl vyřízen a... No, jedeme teda na ten střed a... Kaj jsme si tam zkusíme teda něco postřelit, no. Co tady spotnul Jeffy? Já si říkal, že si najdu sem, tady mám přece jenom trošku hovdowny. Čes ten kopec, tam Leopard, KV2, jsem si říkal, no... KV2 ta jede do města, to bych mohl zkusit snipe, no. Říkám se kdy, hele, jede tam KV2, pojď. Bohužel jsem ho minul.
A mezi tím tady Leopard dostává. A tady jsem cykl Leoparda do boku. Až se stívo mě taky odcinkal. Ale teda jako byl jsem hodně naštvaný. Když jsem takhle cinkl do boku, tak tady jsem ho tam probil už konečně. Pásy jsem si naopravoval, protože přece to bude docela rychlý. Artyra není, tak nebudu moc je opravovat. Takže Leopard teda mrtvej. Ale to mě dá naštvat, jak jsem odcinkl do toho boku. Taky dva mohl potvrdit, že jsem začal docela nadávat. A on je taky odcinká, tak jsem si říkal, hele, nás hon tam vzadu svítí, tak pojď Zekir, rozstřílíme toho Smejda. 122, pěkný na damage. Další. Tenhle tak má jeden problém. Nabíjí rychlejc, než doměřuje. Čili mám nabito a pak ještě stejně musím vždycky chvilku čekat, aby jsem to měl dotáhnutý. Tak jsem si říkal, hele, tady 85. Tady tím jsme si se taky rozstřílili to na zhodna. Mě poskytli 300 HP damage a tady jsem si říkal, aha, tady je ten fairway type. Tak Zekir, bitva pro nás končí. Tady mezi mě Zekir ustřihl to čefíčko. Říkal, že si ho dal na automatiku a prostě furt držel jenom tlačítko myší. Já si říkal, aha, tady je ten type, aspoň jednou se ho chci, no prosím. Krásně vyjíždí, jak dostal 8, dostal. Tak jsem si říkal, dobře, já jsem spokojený, hitnul jsem si fairwayho typa, jsem spokojený. No a taky říká, hele, jedem. To jsem nejdřív začal diskutovat o jeho své právnosti, jestli je normální tam takhle vyjíždět, no a pak jsem tam musel jít taky. Minul. Vidím, že do něj solí, po druhý jsem ho minul. Prostě. A po třetí jsem ho minul. Tak jsem si říkal, hele, tam je to tédo, další fialový podle Zekira. Podle mě modrý. A tady mě trefuje Chinukai. Říká, hele, VZ to svítí? Nebo Oiko svítí, tak taky říká, hele, free damage. Cinkl jsem free damage. To je takový pěkný trošku. A já jsem si nadržil VZ to. Critical hit, cinkl jsem Oiko. Takže taky nebyl sám, kdo ho cinknul. Mohli jsme si podat ruce. Takže říká, hele, taky pojeď. Všichni jenom pár, město jsme taky vyhráli, pojď. To dáme. Takže nějakým zázrakem se nám to povedlo vyhrát. Je to zatím jenom 11-1, ku podivu. Tak to jsem nevěděl jak teda. Tak jsem si říkal, no pojď dotahuj, dotahuj. Ona našla za sebe dva. Tahle tak má hroznou přesnost. Prostě máte nabito a pak ještě musíte čekat nejméně 2 vteřiny, než to prostě dotáhne se. A i tak to často netrefíte. Tak je činko činukaj, tak jsem si říkal, no. Činka je mrtvý, VZ dostihlo dolů, no, takže 14 hod nakonec by toho skončilo. Takhle, bum, mrtvej. Vezmu jsem uměl trošku vyblokovat Zekira. No a takže ta z mý strany 800, no skoro 900 damage. 400 odcinká, no, 45 nějaký spot, myslím, že to možná, já to bylo do toho Leoparda vlastně. No, bitva teda vyhraná, mě teda neskutečně rád šel vedle, to jsem tam nechápal proč. Čo do toho tady pát, asi 40krát jsem ho netrefil po sobě, no. Jako popravdě tady v té bitvě jsem si fakt nevěřil, že ji vyhrajeme. Ale vyhráli jsme. Takže tady to byl můj trojnásobeček na té jednice ten den. Tak jo, čili můžeme jít asi na závěrečný třetí replay, tak jo, čili třetí replay zatím. Čus! Tak jo, v třetím a závěrečném replay se podíváme na mapu Bažina, na sedmičkový los, my jsme tam máme 6, taky navrhnu, že bychom si je mohli zahrát. No, tahle bitva se teda dohrává ve 13:10, takže o chvilku později, myslím, že to je dneska následuje potý s tou té jedničkou, o tom rybařáku, kterou jste viděli v minulý replay. No, mají podle Zekira fialovou 34 dvojku. No prostě to nový čínský terečko, naproti co vidíte s těma 46 tisícima bitev, no. Jukir má teda 85, já mám humla. No. Jsem mi ptal, jestli mám nějakou šestku, jak jsem mu říkal, že akorát Tartino, tak... Tak si ji vem. No, tak jsem si ji vzal.
vznikl, byla to jediná bitva ten den, kdy jsme hráli šestky a vznikl, a rovná jsem si ji uložil, to je pěkný. Na kombinace, jak Zeky říkal, se zkusím přemířit někam k hradu. Zkusím si, že tady nejdřív zkusím ty terečka, jestli tady někdo bude. A taky několika, ať se zkusím přemířit tam, že tam pojedou ty heaviny. A heavin mají dost. A tak jsem musel, že OK, no, že tam teda jsem zamířený a že mě tam trošku překáží ta věž. Taky tam čeká, nechce se mu tam moc vyjíždět, já se mu ani nedivím. Je tam Ojko, KV2, oni. No, všechno můžeme houfnit a všechno můžu vypnout. Ty, když mu tady jsou střel, tak se taky možná objeví až někde u mě, jako lítne. No, na začátku se, nahoře jsou tady nějaký vajta, nějaký metka, já jsem si říkal, ale ta škoda by to mohla spotnout. Byl jsem připravený, jako. Ale tady byl Krombel. Prostě jsem projel Krombel, ale tam jsem si říkal, hele, oni, Black Prince nebo Ojko, tak Zeky, počkej vám střílet, tak mi říkal, zkusím to Ojko. Když tam tak pěkně stojí na treku, tak když mi dodal track, tak ať má pěknou assist. Tak rána letí. Letí. A trefil za 281. Tam jsem si říkal, hele, oni nějako pušuje, ne? Už dostal od jedné artiny. Tak jsem si říkal, no, ten je asi mrtvý, než no, než to stihnu dobít. Tady ho někdo činkl. Tak jsem si říkal, no pojď, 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 dobíjej to dělo. A nic ovlo, ale dostal ji tak s pleštem. Za 200. Tady jsem si říkal, hele, tady je to Ojko, Black Prince, nebo taky říká, ať zkusím toho Black Prince trefit aspoň jednou. A já jsem tady viděl KV2, jak jsem mu říkal, zkusím tu KV2, jestli třeba nechce treknout, aby to měl jako asist, ale oni říkají, že tam má Black Prince, že nemůže. A tak jsem se na to vykašlal a mířil jsem tady na toho Black Prince. Protože jenom je to topka. Já jsem si říkal, no pojď. Za 286. A ty kritičáky, byla pěkná rána. Zatím druhá artina dodělala to Ojko, takže já jsem dostal asist. Dodělali tam Black Prince, no jsem říkal Zekirovi, hele, když byste trošku schubli, aby ten Black Prince byl, jak se teďka ty, tak na něj můžu. A on říká, že ne, že toho tam ustřílej. Tak jsem se přeměřil tady na tu KV2. Protože ten už vám Zekir řekne, že tam ustřílej. Tak tam vážně ustřílej. KV2 za 277 a 5 kritičáků. A co jste tady napsali, to mám napsali. Jo, tady. Takže do červena jsem mu dal motor, pásy samozřejmě a dělo a potom jsem mu poškodil pásy a zranil velitele. To bylo těch 5 kritičáků do té KV2, takže jsem si říkal, hele, Dickermax, pojď to, chci to, chci to, chci to, chci to, chci. A tam jsem si říkal, hele, Huml, ten je za kopečkem, toho bych mohl dát, pojď, pojď, pojď. Rána letí, letí, Huml couvá, ale nestih to. Tak jsem si vypnul Humla. Ale tím taky, když se tam podařilo nějak vyřešit toho Black Prince s tím dalším Black Princem, tak jsem si říkal, hele, lejď. No tak ten je mrtvej. No. Tady jsem si říkal, hele, Tigr. Damage. Tak jsem si říkal, no pojď, pojď, pojď. Zastav se s tím Tigrem, stůj. No přesně takhle. Za 334 s trekem obou pásů. 422. Stane. No já už mám fialový statistiky ve bitvy. Já si říkal, hele, tam je ta 34 dvojka. Taky nenech se zabít, nenech se zabít, prosím. Nechal se zabít. Ta přátelská artina se mezi tím utopila. Tak taky už dává report tuhle dobou. A říká, že takhle ne, že takhle se nikdo topit nebude. 34 dvojka, 57 s plešem jenom. Vlastní. Jenom 57 s plešem. Tak má stán a říkal jsem si, střílej do něj, dokud má ten stán. No, bohužel dostal ve stanu jenom jednu ránu. No škoda, no.
Já jsem si říkal, no pojď s tím tigrem, já chci druhý kill. Bohužel druhý kill už ne, ale z mý strany teda 16 damage. 700 díky stanu, 20 nějaký. To byl asi přes ty pásy, ten track možná toho tigra, nebo já nevím. No, já si myslím, že to kam povedená bitva. Na 6 já mám fialový staty, já jsem spokojený. Taky má taky by celkem říkal pak damage, no. Tak jo, čili to byl teda závěrečný replay, tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte ohodnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám líbily ty replaye. Nebylo jich teda moc, bylo jenom 3, ale minulé byly vlastně taky 3. No tak. No. A zase teda někdy u dalšího dílu mých povedených replayů, který nevím kdy bude kvůli té práci zatím. Ahoj.